Krásný páteční den, vážení manažeři a manažerky. Své slovo vždy plním a dnešek je toho důkazem. Dnes jsem svým členům nahrál zdaleka největší aktualizaci češtiny v historii našeho projektu. Od této chvíle si můžete stáhnout beta verzi 1.1 češtiny pro Football Manager 2026. Za posledních 14 dní jsem tomu obětoval přibližně 80 hodin práce a výsledek je vidět hned na první pohled. Věřím, že budete maximálně spokojeni. Opraveno přes 100 000 řádků textu. Co je nového v beta verzi češtiny LA.1? Jak už dobře víte, alfa verze, automatický překlad pomocí mých skriptů, je už minulostí. Nastupuje beta verze, ve které už jde o ruční lidské korekce. Každé písmenko, každé slovo, každá věta. Vše nyní prochází mým osobním dohledem. Kompletně ručně procházím 1 500 000 řádků textů, syntaxí a proměnných. Beta verze 1.1 obsahuje prvních 100 000 ručně upravených řádků, opravené texty ze starších verzí FM 2024, opravy zranění, taktik, pozic, kompletně přepracované menu FM 2026 a mnoho dalších detailů. Co bude následovat ve verzi 1.2? Vybudoval jsem si další nové klíče a nyní začínám pracovat na kompletním překladu zápasu, což představuje obrovskou porci 20 000 až 25 000 klíčů. A co bude dál? Tiskové konference, manuály, zprávy a e-maily. To vše přijde v dalších aktualizacích. Potka vše půjde podle plánu, už 12. prosince 2025 vydám další update 1.2. Ten bude obsahovat kompletní zápasovou část v češtině, tedy všech cca 25 000 hlášek, už žádné nesmysly. A co bude dál? A protože opakování je matkou moudrosti, i když máte Football Manager 2026 koupený jinde, češtinu můžete mít také. Stačí si zakoupit členský poukaz platný do 31. října 2026 a po úhradě získáte plný přístup ke všem verzím češtiny. Děkuji všem za podporu.